Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Milí skopci, já vás srdečně zdravím u vašeho siderického měsíčního čtení a zamíchám vám tady už palíčky. Pokud by někdo z vás měl zájem, tak jsem vytvořil roční online seminář Rok se špalíčky, kde pracuji pomocí automatické kresby. Je to hodně o tom praktickém, když si potřebujeme porovnat nějaké svoje životní situace. Nemáme ty klíče. Tak zkuste na to mrknout, je to na stránkách v e-shopu. No a já si tady zamíchám karty jak nahoře, tak dole. Samozřejmě do roku se špalíčky se dá vstoupit kdekoliv během roku. Není to, že je potřeba hned teď, tak třeba vám to přijde později. Možná až se třeba nakupí některé věci. Já to teda taky tak mám, že občas sleduju, co se kde děje a pak, když potřebuju, tak. Jdeme na to. Útes. Nevědomost. Bůh dí. No, uvidíme. Musím říct, že z té karty nemám moc dobrý pocit v tuto chvíli. Správné načasování. Cesta životem. Trošku se mi ulevilo touhle kartou. Obrana. Volba. Myšlenky. Jeskynka. Tak. A ten pocit z téhle karty jsem měl těžký, protože jsem si najednou úplně uvědomil tu souvislost v tomto výkladu, že se jedná o jakýsi rasismus nebo o v tomto duchu ta nevědomost, jestli mi rozumíte. Že to je nevědomost něčeho, co mi vlastně brání některé věci pochopit. Proto i ta nevědomost mě tady tak tíží, protože to neleží v našem vědomí. To není nic, co bychom mohli změnit takhle. Jakože si řeknu, tak a nebudu takovej. Tam to je v souvislosti s nějakým uvědoměním a ta karta hovoří o principu nahoře a to je mořská víla, která se něčeho vzdala proto, aby něco získala a mně přijde, že duchovní poklady, které mohla získat, tak nedostala, protože uvázla někde v rybářských sítích, pomyslně v nějakých názorových sítích, v nějakých myšlenkových vzorech a nemůže se z nich vlastně nějakým způsobem dostat. Velmi zajímavé je tohle žluté světlo, které tady vstupuje do té karty
a které dává tomu určitou naději, že se odhalí to, co je potřeba vidět, to, co je potřeba slyšet. A pak se najednou ukáží ty nitky té rybářské sítě jako nějaká iluze a zdá se, že to půjde skrze přistřižená křídla. To není moc příjemný proces, mi přijde. Aby mi někdo rozstřihal mé rybářské sítě v uvozovkách, to jako... To nemůže být příjemný proces. Nicméně je to vaše cesta. Zřejmě vám má někdo ty rybářské sítě rozstříhat, aby tady došlo k pozorování a vyjasnění a uvědomění si života na jiném principu. Ta mořská víla žije ve svém světě. Ta pozoruje jenom ten svět. A tady je potřeba pozorovat tisíce jednu věc. Je zajímavé, jak se změní ta dynamika těch čar, jestli to vidíte. Jo, sítě a pak najednou čistota, taková průzračnost, jako vidím skrz. Něco odhalím sám o sobě. Já jsem tady hovořil o rasismu, ale může to být něco jiného. Nemusí to být nutně třeba rasismus. Může to být něco podobného, s čím se potýkáte a nevíte to. Přijde mi to takový zapikaný, jako když bych to měl popsat energeticky, jako kdyby tady stál zapíchnutý kolík v zemi uprostřed louky a koza chodí na provázku kolem a někdy se do toho zamotá. A pak je otázka, jestli někdo přijde a pomůže jí z toho ven. To, co tady je ve velmi slabé pozici a čemu byste měli věnovat pozornost, je uvědomit si svoje osamocení a jak z osamocení vzniká právě toto motání se do té sítě. Když se podíváme, s čím vstupujete do toho měsíce, tak je to spoustu pochybností. Je tu karta útesu. Pochybností sám o sobě. A když se podíváme, s čím vystupujete, tak je tu karta jeskyňky. Je to víc meditace. Barevně, když se na to podíváme, tak můžete vidět, že tyto dvě karty spolu hodně rezonují. A zajímavé je, že tady už máme zmíněné určité oběti. A zdá se, že prožijete nějakou situaci, ve které se... Do které se otiskne minulost, do které se otiskne nějaký archetypální vzor, něco z minulosti. Nějaký útlak někoho, něčeho. A přijde čas na konstruktivní kritiku. Tady už nebude čas mlčet, máme tady kartu obrany. Takže ať budete v roli oběti, nebo v roli toho, kdo obhajuje, nebo budete v roli toho, kdo koná příkoří někomu, je to jedno. Jde o uzdravení celé situace, je to pod ochranou. Máme tady kartu Bůh dí. A v každém případě je potřeba vědět, že síla modlitby může určitým věcem pomoci. Ale není a neslouží k prosazení vlastního záměru. Odezdávám celou tuto situaci, které nerozumím, kterou nevidím v celku, do rukou Božích. Ať se děje vůle Boží.
správné načasování a housenka mi říkají hibernace a housenka, že housenka se chystá zakuklit. Možná, že i pro některé z vás ta síť je vlastně motáním se do nějakých okolností, které mi pomohou hibernovat. A nebo se zkrátka vykuklit. Takže se zdá, že pro vás měsíc březen ani není tak měsícem, kdy začnete rozkvétat jako květiny na louce, ale naopak začnete se pomalinku zahrabávat pod zem. Je v tom trochu obrany. Zavrtám se pod zem, abych nemusel něčemu čelit. A udělám nejlíp pro tu věc, když to udělám. Už se nebudu nějakým způsobem vměšovat. Podíváme se, co k tomu chtějí říct špalíčky. Náhoda. Já si to myslím celou dobu, že to, co tady popisuju, vám může znít nějakým způsobem i vzdáleně. To i tady opravdu cítím. A mně přijde, že toto bude věcí právě náhody. Proto jsem hovořil o tom otisku do reality, něčeho z minulosti. A to nevymyslíte. Takže vy vlastně budete ten měsíc vyčkávat na to, až se tohleto stane. Sny? No, sny můžete mít. Ostatně tady máme už dětský sen při cestě životem. Ale také víme, že tady dochází k přistřižení těch snů. Nicméně, abych se nebál snít velké sny, život se potom o to okleštění postará sám. Nemusím to já dělat dopředu. A zahanbení, to je to, co jsem cítil tady u té jeskynky, u té housenky, co se stahuje pod tu zem, protože chce zmizet ze světa. A vrátím se k tomu začátku, k té nevědomosti. Zkrátka, někdo vás nařkne z té nevědomosti. V nějaké oblasti, ve které málo rozumíte, málo víte. Je to tady takový zdvižený prst nad vámi. Montujete se do něčeho, do čeho nemáte. Děláte se tam mistry. Děláte se tam specialisty, profesionály. A nebo se děláte lepším člověkem. To už je jedno. Ale někdo vám přistřihne křídla. A vám zbyde to zahanbení. Přičemž já to zahanbení vnímám jako léčivé. A proč? Protože tady máme energii uzdravení. A vám to vlastně pomůže prohlédnout tu svoji nevědomost a získat do života nový úžas. Ty jo, tak já jsem takhle viděl tu skutečnost a teď je to takhle, no to jsem vůbec netušil. Že bych spíše, než takové to zahanbení klasické, jak ho známe, využil toho úžasu k tomu, abych to zahanbení transformoval. Ty jo, já jsem byl tak nevědomý dlouho. Tyjo, díky za to, že jsi mi to řekl, protože kdybys mi to neřekl, tak já bych tady tu chybu pořád opakoval dokola. Naučil bych se s tím víc pracovat. Máte na to celý březen. Tak hodně štěstí. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózéšová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Keta a anonymní patroni. Děkuji pěkně.
Thank you.